Krásný večer všem. Já vás vítám na za mě tomhle neuvěřitelném prostoru a krásném dárku, který se jmenuje Lehkost se změnou. A já popravdě úplně jsem si říkala dneska celý den, o čem tento Zoom bude. A mě vlastně poslední dny, roky už skoro, dochází, že změna může být v naprosté lehkosti a že změna vlastně mě už neprovází v těžkosti. A chtěla bych vás pozvat tímto Zoomem do nového prostoru a zeptat se vás, jestli už to máte taky tak, že máte změnu v lehkosti, anebo je stále pro vás změna těžkost a bojíte se změny a vyhýbáte se změně, protože kdybyste se jí nevyhýbali, tak byste ji mohli aktualizovat, ale bojíte se, že to bude bolet nebo že to nebude, že to prostě bude těžký. A takže moje otázka zní, máte lehkost se změnou, anebo si nevybíráte změnu, protože se bojíte, že to bude bolet a že to bude intenzivní a že to bude těžký. Maruška píše, mám značné rezervy. A jak vy ostatní, jak to máte dneska? Je to pro vás těžký, anebo těžký, píše Alenka. OK. Uh, OK. Tak jdeme do toho. Jak, kdy a jak v čem? Super. Super. Tak jo. Kdybyste mohli mít z tohohle callu a Zoomu cokoliv, co by to bylo? Na prvním místě. Pro mě je to mnohem menší intenzita s Access nástroji než před časem, píše Míša Holinská, super, jak se tohle to ještě zlepší. Všechny očekávání, projekce, separace, soudy, závěry, které jsou mezi vámi a změnou v lehkosti, byli byste ochotní tohleto odvolat, zříci se toho, vzdát se toho, propustit to, zničit a přetvořit to? Wow, Rejtem Rongu Tempek Potempok, All Nine Shorts Boys, Poets and Beyonds. Tady tu šílenou větu, kterou používám pro úplné nováčky, tak to je Access čistící prohlášení a celý je Rejtem Rongu Tempek Potempok, All Nine Shorts Boys, Poets and Beyonds, zkrácená verze Potempok. Můžete víc informací najít na The Clearing, já to tady rovnou napíšu, The Clearing Statement .com. Máte to v chatu, kdybyste o tomhle se chtěli dozvědět víc, co to dělá, vyvolává to energie, které vás drží v zaseknutí, které vás drží na místě a které si myslíte, že nemůžete překonat a když to tady tou kouzelnou větou rozpustíte, tak už třeba nebudete muset mít se změnou těžkost. Věruška píše, zažila jsem změny i v lehkosti, přesto mám se změn obavy, super. Inka, změnit umím dost rychle, ale při rozhodování bohužel ještě stále koukám na to, co to udělá s ostatními i za cenu, že mě to poškozuje. Ach jo, ale zlepšuji se. Super. Tak jo, tak jdeme do toho. Jaký by to bylo? Jaký byste tvořili svět kolem sebe, kdybyste se podívali teď na vaši budoucnost wow, a vybrali byste si, mně se tam vyloupnou úhly pohledu, až zírám. A představili byste si, že ode dneška do budoucnosti všechny změny, kterými budete procházet, tak budou v lehkosti. Jen si to představte. Dejte tomu chvilku prostor. A to vyplavuje hodně úhlu pohledu. Něco jako ve smyslu, když ta změna nebude těžká, tak nebude mít žádnou hodnotu. Když to nebude dřina, tak si to nezasloužím.
A když změnou budu procházet v těžkosti, tak to bude hodnotný produkt a Míšo? Že tam jde i jako důkaz. Důkaz. Ve chvíli, kdy něco pořád dokola řeším, i když je to prostě blbost, ale prostě se to řeší. Mhm. To je vlastně důkaz toho, že žiju a Ano. že vlastně zapadám. Super, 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 super. Díky za tady to, protože důkaz místo slibu. Prošla jsem změnou, byla to dřina a mám na to důkaz. Bolelo to, bylo to intenzivní, takže ta změna se mohla objevit a objevila se. Ale kdyby se to stalo takhle, a kdyby to bylo v naprosté lehkosti, tak vy vlastně ani pro ostatní nemáte žádný důkaz, že jste se změnili. Natož sami pro sebe. Všechno, co to vyvolalo, nechalo jít, zničíte, přetvoříte tohlento. Hrajte orangutan, potom pok, all nine chores boys, povedz ambience. Dítě dokonce píše, když to bude v takové lehkosti, tak si toho vyberu více. A což je taky super. A zároveň, co je, Jíťo, to, co tě tedy drží od toho, že si teďka nevybíráš více? A čemu všemu se změnou věříte v tu chvíli? A pojďme se na to podívat. Co pro vás znamená změna? Když se něco změní, tak co to vlastně pro vás znamená? Co to vyvolává za energie a za přesvědčení u vás ve vašem životě? Ráďa píše, momentálně mám hodně změn, robím ich v lehkosti, no teraz nie, je manžel doma, pracuje v zahraničí a robím si sama, čo chce. Ty zuby expedovala do zahraničí, viď? Keď je manžel doma, nechávám se ovlivňovat jeho přítomností, padám do očekávání potom pok. Aha, super. Jenom co pro vás všechno znamená změna? Čemu díky definici změny, kterou držíte sami u sebe, tak se jí vyhýbáte. Všechno, co to vyvolalo a nechalo jít, zničíte, přetvoříte tohle to godzillionkrát. Hrajte orangutambek, potom pok, all nine shorts boys, povedz ambience. Peťa píše, že je změna těžká, že to bude bolet a že to bude horší, strach, že o něco přijdu. Strach z neznáma, ale změny dělám i přes tyto úhly. Wow. Pojďme se na to podívat. Že je změna těžká, komu tohle to patří? Je to lidská realita anebo vaše realita? A já poslední dobou hodně mluvím o rozdílu mezi tvorbou lidí a tvorbou humanoidů. A já vám hnedka vysvětlím, kdo je kdo a co to je. A lidi jsou takový lidi, co ráno vstanou, neočekávají od života nic víc, než ráno vstanou, oblíknou se, jdou do práce, vrátí se z práce, sednou k telce, dají si pivko a nic neřešej. Jsou naprosto v pohodě a nechápou nás, tvůrčí lidi, nechápou nás, humanoidy, co neustále něco řešíme, chceme tvořit, chceme být přispěním, chceme mít spoustu projektů a neustále se soudíme, neustále si myslíme, že je špatně, jejich úhel pohledu je, co je na tobě, proč máš tolik problémů, kde pořád se špatně a teď já jsem správně a v pohodě, tak kde máš problém, proč máš problém? A o tom hodně mluvím a co my se vlastně snažíme, tak my se snažíme zapadnout do lidské reality. A lidská realita je taková, že změna je těžká a proč bych se měnil a proč se tolik chceš měnit ty, když můžeš to mít tak, jak to máš a všechno je v pohodě a přeci to všechno stačí, ne? Všechno, co tohle to vyvolalo, zničíte, přetvoříte to. Hrajte orangutan, potom pok, all nine shorts boys, povedz ambience. A A co když úhel pohledu, komu tohle to patří? Změna je těžká. Je to vaše nebo někoho jiného? A nakolik nám byla prodaná nelaskavost, lži, že změna je těžká a díky tomu se nevybíráme a nevybíráte si tolik, kolik byste si mohli vybírat, když byste měli změnu spojenou v lehkosti.
Takže my všichni, jakou lež jsme nakoupili, že změna je těžká, aby jsme si nevybírali více, aby jsme zůstali v průměrnosti, aby jsme zůstali jako všichni ostatní a aby jsme nešli dopředu. Takže tady tu nelaskavost, kterou jste nakoupili jako vaší pravdu, co je s největší pravděpodobností pro vás lež, byli byste ochotní tohleto odvolat, zrušit to, vzdát se toho, vypovědět to, zničit a přetvořit. Tohleto godzillionkrát. Wow. Hrajtem rongu tempek potempok, all nine shorts boys, pověc ambience. S tím krásně souvisí, že to bude bolet a že to bude horší. Krásná věta. A já bych se zase na to zeptala, protože jakou nelaskavost zase tvoříme v našem životě, když žijeme ze závěrů a z pevných úhlů pohledu, místo toho, aby jsme pozvali do našich životů otázku. A protože vlastně bude to bolet a bude to horší, je závěr, který vlastně tvořím, pokud jsem v tom závěru, anebo si mohu položit otázku. Je to pro mě pravda, anebo to je opět lež, kterou jsem nakoupila jako svoji pravdu. A všechno, co mě nedovolí vnímat, vědět, přijímat a být, jestli to je pro mě pravda nebo není, zničíte, přetvoříte tohleto. Rejtem rongo tempek potempok, all nine shorts boys, pověc ambience. A když se zeptám, bude to bolet a bude to horší, pro mě je to pravda nebo ne? Co je lehčí? A pokud to pro vás pravda není, jakou jinou realitu si můžete vybrat? A už jenom to, že víte, že to pro vás není pravda, tak vám to otevírá mnohem větší prostor k tomu, abyste si mohli vybrat něco jinak. A jít do akce. A strach, že o něco přijdu. A zase, tady bych si kladla strach jakožto distrakční implantát. Slyšeli jste o strachu jako o distrakčním implantátu, co nás má vlastně zastavit od toho, aby jsme si opět nevybírali více a zůstali jsme v lidské realitě? Že pokud se na to podívám, je to strach, že o něco přijdu, anebo to je možná i vzrušení a nadšení, že o něco přijdu a zároveň mnohonásobně víc získám. Protože co když opravdu o něco přijdete, což je vaše stará realita, která pro vás možná tolik nefunguje a proto ve finále o ní chcete přijít a chcete si vytvořit jinou realitu. A všechno, co vám nedovolí tohleto, zničíte, přetvoříte to teď. Rejtem rongu tempek potempok, all nine shorts boys, pověc ambience. A strach z neznáma, ale změny dělám i přes tyto úhly pohledu. A zároveň je to strach z neznáma, anebo je to opět nadšení z toho, že přijde konečně něco jiného, co si vybírám do svého života. A že se to fakt jako je možný, že se to stane. Bacha na to. Nám se po více než 7 letech s Adámkovou cukrovkou a dokazování, že se nám to nedaří držet v nějakém přijatelném rozmezí, nějakou volbou jsme vytvořili už více než týdenní super rozmezí až zázrak. Míši, máš na tady to ještě nějakou otázku, nebo to je jenom jakože super uznání sebe sama, že jste vytvořili zázrak? Bylo tam jedné otázce, jak jsi říkala, že to vlastně nemusí být těžký, že to dokazování o tom, jak jsem mluvila vlastně předtím, že mě to vlastně udržovalo v téhletý realitě těch různých autorit a toho fakt jako dokázat, že jsem vlastně jako špatná. Mm-hmm. Takže a vlastně nevím, jaký vyčištěný úhel pohledu nebo jaká volba to prostě způsobila a bylo to vlastně jako lusknutím prstu. Wow. Mm-hmm. Až jsem říkala tomu Adamkovi, čím se teď budeme bavit. že fakt jako ta hlava jela pořád, že jo, prostě to je 24/7, ale až jsem říkala, hele, co mi teď jako budeme dělat? Hele, a děkuji za otevření tohohle prostoru. A s tím vlastně souvisí lehkost se změnou, obrovsky. A proto jsem i na začátku vlastně poslala tu otázku, když si teď představíte
ode dneška svoji budoucnost a už budete mít jenom vlastně změny v lehkosti, tak bude to vlastně zábava? Čím se potom budete bavit? Když k vám opravdu všechno bude přicházet s lehkostí, radostí a slávou. A nakolik je tady to zase domnělá realita a domnělá lež, že jediný vlastně, co je zábava, tak je těžkost. Tak je vlastně změna v těžkosti. Ale co když změna může být v lehkosti a co když teprve zatím se odekrejou dveře k úplné zábavě a k úplným možnostem, co si dneska neumíme ani představit, že může být zábava, protože nám byla opět prodaná velká nelaskavost skrze lež, že my se bavíme jenom tím, když řešíme problémy. Ale co když se můžeme bavit tím, že jsme a že prostě si vybereme věci v našich životech, které nám budou dělat radost. Wow, wow. Takže všude tam, kde držíte ještě tady tu lež na místě, že jediná zábava ve vašem životě je měnit věci v těžkosti, ale vůbec se nebavit tím, že jenom se můžete bavit a pozývat věci, které pro vás budou zábava ve vašem životě, zničíte, přetvoříte tohle godzillionkrát. Wow, hrajte Orangutan Back Potom Pok, All Nine Shorts Boys, Poets and Beyonds. Takže co když, a teď si představte, pokud řešíte cokoliv, pokud řešíte vztah, pokud řešíte zdraví, pokud řešíte vaší finanční situaci, pokud řešíte cokoliv. A teď by přišla změna v lehkosti v té dané věci. Zasloužili byste si to vůbec? Nebo by to nemělo žádnou hodnotu, kdyby to nebyla těžkost, kdybyste si to neodmakali, kdyby to nebyla fakt jako práce. Wow. Takže všude tam, kde věříte tomu, že to musí být těžkost, práce a dřina, abyste si to zasloužili, a všude tam, kde tohle to držíte na místě, přes všechny časy, prostory, životy a dimenze, kde jste se zakleli sami do tohohle čarovného kruhu, hrajte Orangutan Back Potom Pok, All Nine Shorts Boys, Poets and Beyonds. A já jsem shodou okolností ještě dneska odpoledne měla s jednou účastnicí, která byla na dobrodružství Být sám sebou, následný telefonát. A ona říkala, Semi, bylo to potom úplně všechno úžasný. No a pak to zase najednou spadlo a já jsem zase musela jít do toho dramatu a tady toho a všeho. A já jsem jí položila jednu otázku, kterou chci položit i vám. Kdybyste sami sebe nedělali důležitým a významným, a byla by to ve finále všechno sranda, to, co si vybíráme? Takže kde všude sami sebe skrze vaší důležitost, významnost a se držíte na místě, abyste nemohli mít život v lehkosti, radosti a slávě. Všechno, co tohle to vyvolalo, nechalo jít. Hrajte Orangutan Back Potom Pok, All Nine Shorts Boys, Poets and Beyonds. A dítě píše, co mi tam naskakuje, je strach o finance, třeba když bych se stěhovala nebo skončila v práci. A tohle to je taky úplně super věc, co píšeš. Co souvisí vlastně se změnou, je volba. A jaký by to bylo vědět a ptát se na to, kdy je ten správný čas pro vás, kdy je přesně ten moment, kdy máte změnit práci nebo skončit v práci nebo se přestěhovat. A jaký by to bylo si důvěřovat v tom, že víte, kdy je ten správný moment. Co kdybyste se do věcí přestali buď to tlačit, anebo zase se na ně vymlouvat a obhajovat, že nemám peníze, nezvládnu to a tak dále. Co kdybyste byli neustále v otázce a tady v tom případě se třeba i zeptali, kde je ten správný moment, abych se přestěhovala nebo abych skončila v práci. A dokonce, co kdybyste si požádali o to, aby k vám třeba přišla nová práce v lehkosti, radosti a slávě.
co obrovsky tvoří, je žádost a žádost je o tom, že si vyšlete cokoliv, po čem toužíte a vyberete si to prakticky a potom činíte kroky, které tady tu vaši žádost aktualizují. A všechno, co vám nedovolí, abyste aktualizovali vaše žádosti v lehkosti a všechny úhly pohledu, které držíte na místě, že to bude těžký, protože se držíte úhlu pohledu této reality více než vaší reality, zničíte, přetvoříte tohle godzillionkrát, hrajte orangutan, back potom pok, all nine shorts, boys, pověc ambience. Protože když se jdu podívat i třeba na změnu práce, tak kde všude jste nakoupili, že změna práce musí být komplikovaná a těžká. Čí je tohle realita? Jak moc se zase nacházíte v lidské realitě, že přeci co všechno musíte udělat pro to, abyste změnili práci, napsat životopisy a rozeslat to všude, chodit na pohovory, vybrat si tu správnou, hlavně neudělat chybu, místo toho, abyste byli v otázce, která práce bude pro vás největším přínosem, která vás bude bavit, naplňovat a za kterou přijdou i peníze. Všechno, co vám nedovolí mít takovouhle jasnost a lehkost s otázkami a žádostmi, zničíte, přetvoříte tohleto. Wow, hrajte orangutan, back potom poke, all nine shorts, boys, pověc ambience. A změna, píše Ivka, rovná se konec a smrt. Hlavně, keď se jedná o to být sama sebou, keď mám být vidět, počuť. Wow. A všude tam, kde definujete změnu jako konec, jako smrt, a všude tam, kde konec a smrt definujete jako změnu a neexistuje jiná možnost ve vašem světě, všechny závazky, přísliby, kontrakty a smlouvy mezi vámi, smrtí a změnou, kterou držíte na místě, byli byste ochotní tohleto odvolat, vzdát se toho, vypovědět to, zničit a přetvořit to godzillionkrát? Wow. Rate orangutan, back potom poke, all nine shorts, boys, pověc ambience. Kolik z vás uvěřilo, že změnu může udělat až v příštím životě? A já se tomu trochu směju, ale pro boha, já jsem jenom pro vědomí, já se nesměju vám, já se směju vlastně zase té nalaskavosti, kterou jsme uvěřili, těm strukturám, ve kterých žijeme a vědomí vlastně těch struktur, ve kterých žijeme, protože kolik lidí se vlastně rozhodlo, že nemůže udělat změnu, ať už vy, anebo někdo ve vašem okolí, koho znáte, protože je třeba drží na místě různý vztahy, ať už partnerský, manželský, ve vztahu k rodičům, rodičovský. Já přeci, protože rodiče mají ode mě nějaké očekávání, jak já budu žít svůj život, a já je nemůžu zklamat, takže já žiju podle těch očekávání, ať už jsou vyřčená nebo nevyřčená. A změnu budu moci udělat teprve až tehdy, až oni třeba nebudou, anebo až v příštím životě, až já nebudu. A třeba až v příštím životě si to budu moct vybrat jinak. A já si přesně pamatuju, dneska jsem o tom taky mluvila na kurzu na faceliftu a hrozně jsem se u toho pobavila, a kdy Gary Douglas říká, že v příštím životě si vybere narodit se do bohaté rodiny. Že už neudělá tu hloupost, aby se narodil do chudé rodiny, aby mohl všechno znovu tvořit. A když jsem tady to slyšela, tak jsem si říkala nejdřív, takže já musím čekat až na další život, abych si to vybrala jako v hojnosti a v bohatství. A pak jsem si říkala, no, to mě čeká ještě docela dost let, než jako v tomhle těle, pokud si teda nevyberu zemřít teďka, ale tak zemřít teďka ještě nechci a pokud mě tady čeká ještě x desítek let v tomhle těle, tak jakou volbu můžu udělat teďka, abych pozvala hojnost a bohatství do svýho života a vlastně nepotvrzovala svoji realitu minulosti.
protože minulost je minulost a to je vlastně většinou to, co se změnou nejsme ochotní propustit, protože tam něco držíme na místě, co má pro nás hodnotu. Takže všechno, co držíte na místě, co má pro vás hodnotu z minulosti a díky tomu si nemůžete vybrat v lehkosti jinou budoucnost, byli byste ochotní tohleto odvolat, zříci se toho, vzdát se toho, vypovědět to, zničit a přetvořit tohleto godzillionkrát? Wow. Hrajte orangutan back potom pok, all nine chorus boys, pověc ambience. A, a potom hlavně, keď se jedná o to být sama sebou, keď mám být vidět, počuť. Jakou zase opět nelaskavost jste nakoupili jako vaší pravdu, že když budete vidět, když budete slyšet, tak vlastně to bude znamenat odsouzení a smrt. Co když dneska už se nejedná o smrt jako takovou, že by vás opravdu jako někdo někdo podkrouhl, když to řeknu takhle, ale co když tam je víc strach ze soudů, které vy jako humanoidní tvůrčí a vědomé bytosti vnímáte a nakolik jste dali mnohem větší důležitost soudům jiných lidí, než tomu, co vy víte, že je možný. Hrajte orangutan back potom pok, all nine chorus voice, pověc ambience. A dítě teď píše, teď už vím, že se to zasloužím v lehkosti. Wow, a jak se tohle to ještě zlepší. Takže co kdyby jste mohli změnou procházet v lehkosti, radosti, hojnosti a slávě? A co když změna nemusí být intenzivní, co když nemusí být těžká, a co když s tím vším můžete mít lehkost a radost. A jeden takový nástroj, který třeba funguje velmi pro mě, pokud jsem dřív procházela změnou, která vlastně nebyla příjemná, která byla bolestivá skrze moje tělo. Jedna skvělá otázka, můžete se svého těla zeptat, tělo, cítíš bolest, jsi v bolesti, jsi nemocné, nebo procházíš změnou? A už jenom tohleto uvědomění, že tělo může procházet změnou, pokud to je lehčí, tak vám dá obrovskou svobodu v tom, že už se nebudete třeba dělat špatně, nebo se nebudete soudit, že vaše tělo prochází změnou a zároveň jakým dovolením můžete být pro sebe a své tělo a laskavostí a péčí a můžete se ho začít ptát, co si od vás žádá, aby ta změna, kterou v tuhle chvíli vaše tělo prochází, aby proběhla v lehkosti. A kolikrát, já vím, že máme super nástroje v rukách a že máme super otázky, že máme tělesné procesy, nicméně kolikrát fakt pomůže vystoupit z dané situace, ve které se zrovna nacházíte a jdete udělat jednu věc jinak. Že třeba prostě z toho šílenství, ve kterém se zrovna nacházíte, tak jdete ven a jdete na procházku. Řeknu úplnou hloupost, ale chci vlastně ukázat to, že kolikrát fakt stačí změnit prostředí, jít ven na vzduch, nadechnout se, vydechnout, položit si otázku, je to pro mě relevantní a vlastně udělat něco jinak, protože když kdykoliv uděláte něco jinak, tak zrychlíte proces anebo uvolníte významnost, ve které se zrovna nacházíte. Takže jaký by to bylo se tady tím zpřítomnit a jít udělat něco jinak, pokud je to zrovna opravdu ještě nepříjemný, nekomfortní a vaše tělo si tím prochází a není to pro vás příjemný. Rejtem orangutan vaik potom pok, all nine chorus boys, pověc ambience. A na druhou stranu, kde všude neuznáváte hodnotu, kterou tvoříte přes bolest, přes těžkost změny, protože vám to dá to potvrzení a tu hodnotu, kdybyste to jenom uznali, že to má pro vás tu hodnotu, že to musíte mít v bolesti, tak by se to už jenom třeba o trošku jenom nadlehčilo. Jenom to, že byste uznali, že se to takhle tvoříte a že to je pro vás radost a zábava a že máte to potvrzení, když už ne pro sebe, tak aspoň pro ostatní, že se to děje.
a máte nějakou obhajobu a vysvětlení toho, že můžete zrovna ležet v posteli, že se nemusíte jako nic dělat, hýbat se a tak dále. A co když s tím vším můžete mít zábavu a jenom jaký by to bylo uznat, pro koho nebo pro co to tvoříte. Jestli to tvoříte v těžkosti pro sebe, anebo i pro ostatní. Aby to teda jako měli oni potvrzený. Že všechny domnělé reality, potřeby reaktivních realit, celá velká pětka s tady tím související, která tohle to drží na místě, aby když už byste to nedělali pro vás, tak si toho držíte, abyste to dělali aspoň pro ostatní, zničíte, přetvoříte tohleto, hrajte v rongu tam back potom poke, all nine shorts boys, poets and beyonds. A takže jakou fakt zábavu s tím vším můžete mít, ať už to tvoříte pro sebe, anebo to tvoříte pro ostatní. Takže jakou otázku si mohu položit, abych nenakupovala tuto realitu ohledně jakýchkoliv zkoušek, strachu z ní, zkoušek a tak dále. Zkouška. Co to je zkouška? Když se podíváte na definici zkoušky, tak to je vlastně jenom definice toho, jestli vás někdo dobře posoudí. Jestli jste dobře, anebo špatně. Místo toho, abyste se na to podívali, OK, záleží mě na tom, jestli mě někdo ohodnotí dobře nebo špatně, a podívali jste se na to, OK, když si tohle vyberu, tak co to vytvoří jako moji budoucnost a budu se tím bavit nebo nebudu? Já už se dneska vlastně na nic nedívám jako na zkoušku, protože zkouška je jenom šňůra hodnocení a závěru toho, jestli mě někdo určí, že jsem v krabici správnosti nebo v krabici špatnosti, abych se teda mohla jako dobře pochválit nebo posoudit nebo znehodnotit jako svoji bytost. A když byste se na to dívali z pohledu toho, mám tady volbu, když do toho půjdu, co to vytvoří jako moji budoucnost. A pokud to je lehký a budete následovat tuhle volbu, protože to vytvoří víc jako vaší budoucnost, tak haleluja, jdu do toho, a pokud to je těžký a vím, že to bude těžký, když si tohle to vyberu, tak do toho nechodím, protože to vytvoří těžkost v mém životě. A všechno, co vám nedovolí, abyste následovali energii lehkosti ve vašem životě a všude tam, kde se stále bavíte tím, že to je těžký, zničíte, přetvoříte tohle to Godzillionkrát. Hrajte v rongu, ten back, potom pok, all nine shorts boys, poets and beyonds. Já miluju Věrušku, já mám pocit, že jí vyloženě bičuju na zádech, když ji vidím. Úplně mě z toho začalo bolet uvnitř ucha. A děkuju, že to říkáš, Peťo, protože vlastně bolest je, když se snažíte narvat vaši velkou nekonečnou bytost do vašeho těla a snažíte se stáhnout a udělat kontrakci. Takže co kdyby, teď si můžeme udělat takový malý cvičení, co kdyby jste si právě teď, pokud chcete, můžete si i zavřít oči, pokud chcete, co kdybyste si spustili bariéry dolů, spuste všechny domnělé bariéry, kde jste se rozhodli, že vás jakýkoliv bariéry ochrání, domnělé bariéry, místo toho, abyste je měli dole a byli jste vším, čím můžete být. Takže bariéry dolů. A pokud máte jakoukoliv bolest, kontrakce ve vašem těle právě teď, jaký by to bylo expandovat vaši nekonečnou bytost na všechny strany. Dopředu, dozadu, doleva, doprava, nahoru, dolů. A zvětšit se, naplnit celou vaši místnost, kde se nacházíte. Celé město, celou republiku a zvětšujte se celou Evropu, celou planetu Zemi. Naplňte vaší nekonečnou bytostí a jděte až za hranice planety Země. A jděte ještě dál. A ještě dál. To je jo, a ještě dál. A možná už se to stažení, kontrakce, bolest začíná uvolňovat. Už jenom tím, že dáváte prostor vaší nekonečné bytosti, aby byla opravdovou nekonečnou bytostí.
A nesnažíte se takhle velkou bytost, kterou jste narvat jenom a omezit ji do vašeho těla. A jenom se podívejte teď, ať jste kdekoliv ve vesmíru, podívejte se na sebe zpátky, na svoje tělo. A pokud vás ještě cokoliv v něm bolí, pootočte teď jednou molekulou, jednou buňkou ve vašem těle na tom místě, která je ochotná se změnit do lehkosti a uvolnit tu bolest. Pootočte ji právě teď. A pootočte další. A otočte další. A otočte další. A otočte další. A otočte další. A další. A další. A další. A další. A další. A další. Wow. Rejtem rongo tembek potempok all nine shorts boys povestem beyonds. A máte teď ve svém těle více prostoru a lehkosti nebo méně prostoru. A jenom se podívejte na to, jakým kouzlem jste, že prakticky dokážete v lehkosti, píše mám víc, super. Wow, všechno, co to vyvolalo, nechalo jít rajtem rongu tembek potempok, all nine shorts boys povec and beyonds. A kdyby se vám to nedařilo okamžitě, jaký by to bylo dát si prostor a dovolení sama pro sebe, že i kdyby se to pohlo jenom o trošičku, jaký by to bylo uznat, že máte tady to kouzlo v ruce a pokud vlastně máte jakoukoliv těžkost, která se u vás ještě stále drží, jaké by to bylo být v dovolení této těžkosti a i z prostoru nekonečné bytosti, z prostoru toho, když budete na míle daleko, když budete se dívat na sebe z vesmíru, jaký by to bylo poslat si z toho vesmíru energii dovnitř do svého těla a obejmout tu těžkost a začít ji rozpouštět. Wow, všechno, co vám tohle to nedovolí. Hrajtem rongu tembek potempok all nine shorts boys povec and beyonds. Co když všechno může být opravdu lehkost ve vašem životě? A jaký nástroj dneska můžete použít k tomu, abyste vpustili více lehkosti do vašeho života s jakoukoliv změnou, která se k vám blíží. Víte, že je nutná, že se jí nevyhnete a wow, tohle je zajímavý. Wow, a pokud vás do budoucnosti čeká změna, kterou víte, že se jí nevyhnete a čeká vás, všechno, co vám nedovolí, abyste s tady tou změnou, konkrétní jednou, na kterou právě teď myslíte, měli lehkost a radost, zničíte, přetvoříte to teď. Hrajte rongu tembek potempok all nine shorts boys povec and beyonds a byli byste ochotní, aby se ta změna ukázala jinak, než ten výsledek, který jste si stanovili, jak to má vypadat? A přijmout to? Wow, všechno, co to nedovolí. Už jenom to, že tady otevíráme tu možnost, že to může dopadnout jinak a že se to s největší pravděpodobností ukáže jinak, vám může dodat obrovskou lehkost do té změny. Rajtem rongo tembek potempok all nine shorts boys povec and beyonds. A já jsem obrovsky vděčná za tady ten Zoom, protože jakým obrovským přispěním vám může být a zároveň já se dívám stále na Věrušku a já vás teď všechny ostatní poprosím, byli byste ochotní teď Věrušce poslat příspěvek energetický? Wow, mám husí u kůži, děkuju moc. Děkuju moc. Ty jo, děkuju. A všechno, co to vyvolalo, nechalo jít. Rejtem rongu tembek potempok all nine shorts boys povec and beyonds. A ty mě jdou úplně slzy do očí.
co když se tady máme, co když nejsme v oddělení, a co když si můžeme přispívat navzájem a co když to můžeme jenom vědět a nemusíme jako dělat významným, důležitým, a co když vlastně tady můžeme pro sebe bejt. Všechno, co vám to nedovolí vnímat, vidět, přijímat a být, Rajtem Rongu, Tembek, Potem Pokol, Nine Shores Boys, Povec Ambience. A teďka ještě, wow, úplně pro všechny, pokud chcete, z prostoru vlastně štědrosti ducha, všechny bytosti, které si teďka žádají příspěvek na planetě Zemi, byli byste ochotní jim ho poslat a zároveň i díky tomu ho přijmout. Wow, všechno, co vám to nedovolí, Rejtem Rongu, Tembek, Potem Pokol, Nine Shores Boys, Povec Ambience. A jaký vlastně obrovský prostor se díky tomuhle otevírá. Raz, dva, tři. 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 Wow. A ty jo, děkuju. Obrovské velké díky Teresce Makovcové, protože ona přišla s názvem a s tématem tohoto Zoomu. Ona říkala, že vnímá spoustu bytostí, které momentálně prochází změnou a že není třeba úplně v lehkosti, takže moc děkuji za toto téma. A co fakt teďka dalšího si můžete vybrat a co pro vás bude změna v lehkosti, radosti a slávě. Jaký by to bylo nechat si přispívat od ostatních a být příspěvkem. A wow, Rajtem Rongu, Tembek, Potem Pokol, Nine Shores Boys, Povec Ambience. A s Tereskou Makovcovou budeme tvořit tvoříme nádherný kurz Foundation na Slovensku v Bratislavě. Pro koho by byl, pro koho se zavolá, budeme se na vás moc těšit. A s ostatníma kdekoliv se moc těším na viděnou a prostě obrovský vděk za to, že jste sem přišli. A co dalšího je možný od teďka dál? A kdyby vás napadlo jakýkoliv téma, teď mě napadá, klidně mě ho napište, pošlete mě ho, co všechno můžeme vytvořit, co fakt jde za hranicema úplně všeho, co je v propojení. Moc děkuji, Věruško. Já to vnímám a jak to může být ještě lehčí a s jakou radostí a lehkostí ta změna může projít. Co je fakt za hranicema úplně všeho, co si neumíme teďka představit. A energeticky, aspoň energeticky objímám teďka. Tak se mějte krásně, krásný večer. Moc za vás děkuji a těším se kdekoliv živě i online na viděnou. Mávám. Dobrou noc.